To bylo prýma, veď. No, já to. Ty jsi bambulavej. Miri. Miro. Ty jsi štrdlo. Ty jsi Kašpar, viď? Mirouku, ty jsi štrdlo. No, tak se ho odnes na gauč, no. Ne. Ty jsi ďábel. Míra, sedni si tam už na místečko, už ten pelech nech na pokoji, jo? Už ho nech.